obrázek Wednesday. Děkuji vám za tak super dárek. Koho pak to tam zaneslo? Pojďme se rychle podívat. Co to je? Běžte pryč z našeho domu! Proč nás tak vylekala? Pojď dál. Zdá se, že naše dcera je do tebe blázen. Dobrý den, jmenuji se Wednesday. Wednesday? Jasně, ahoj! Já se jmenuji Jess. Je skvělé, že jsi přišla. Seznam se i se mnou. Jsem táta Jess, jmenuji se Quentin. Co to je? Jak se... To je... Držte mě, je mi špatně. To ti vstávej. No nic, ještě se na mě zvyknou. Vítej ve svém novém pokoji. Co je to za blbosti? Proč je tady všechno tak růžové a holčičí? Protože tohle je můj pokoj. Ruko, přines mi kufr a to hned. Chci si ten hrozný pokoj vylepšit. A co pak to tam máš? Další netopíři, necháš toho už? Tak jo, to stačí. Právě z téhle místnosti začnu dělat něco, co stojí za to. Začnu s malováním. Ach ne, proč černou? A proč ta ruka schazuje mé věci? Protože místo toho rampádí, tam dám něco mnohem užitečnějšího a hezčího. A černý růže je právě líp než bílé. Co? Přece mi spokojí dělat drakův hrát. Podívej, co jsi udělala. Nezůstalo tu jediné světlé místo. Zůstalo. A já se ho rychle zbavím. Je super, jestli ty barevné kousky dej, tak se dosloupnout. Co to děláš? Nech toho! Už to mám dost. Neníš mi pokoj. Nezlob se. Radši se tancujeme. Spust gramofon, spust desku. Jess a já chceme tančit. To je moje oblíbená písnička. To je hnedka něco jiného. Paráda. Dobré ráno všem. Je čas na koupel. Kdo tady zpívá? Grace, co tady děláš? Dobré ráno, Wednesday. Co pak nevidíš, já se koupu. Já se chci taky vykoupat, takže musím myslet a tě přinět, abys mi uvolnila vanu. A právě napadl skvělý plán. Pomohu mi tohle báječné rybky. Ach ne, prosím, nepouštěj ke mně. Ne, prosím. Tak jo, já jdu. Už tady nejsem. Tohle vždycky funguje. No, konečně se můžu odpočinout v teplé koupeli. Co tak cítíte? To už se nemůže ani hrát. Tak jsem připravená vyrábět. Holky, jste nachystané? Musíte si vyrobit panenku. Myslím, že to zvládnete. Jasně, na tom není nic těžkýho. Zvlášť, když mi pomáhá, tak šikovná ruka. S ní bude panenka hotová, co by dub. Tadám, líbí se vám? Ruko, pojď ke mně, hned. Wednesday, kam jí proboha vedeš? Taky potřebuji pomoc. Udělám panenku, vedle které budou všechna ta hadrová řemesla vypadat jako dětská hra. Už jste někdy viděl živou panenku? No vlastně skoro živou. Už jen poslední věc, aby se postavila na nohy. To jsme se hodinách šití neučili. Vstávej, můj Frankensteine. Jsem zvědavá, co mi za ní dají. Ten si zaslouží vysoké hodnocení. Co po mně ta zruda chce? Nešahej na mě, prosím tě, jdi pryč. Pomoc, pomoc. O, co se stalo? Jde o to, že moje zruda má opravdu ráda dostemilé panenky.
tady je naše rodinka. Pospěšte si, za chvíli vám udělám tu nejlepší fotku v životě. Postavte se takhle, ať je to všechno krásné. Tak co, jste připraveni? Já taky. Úsměv. To určitě. Proč je ta černovlasá dívka tak smutná? Usměj se, je to jen fotka. Yeah. Tak, zkusíme to ještě jednou. A co, když se neumí usmívat? To není dobrý. No, já mám řešení. Všechno je to proto, že nejsi dost výrazná. Hned tě vylepším. Ne, prosím. Nech toho. Nesnáším kosmetiku. Nešahej na mě, prosím. Prosím, tak trochu do hlava. Udělám sebe krásku. Tak a je to. Už je to mnohem lepší. Benzi, praješ fakt skvěle. Skvěle? To ti podám jako nějaká růžová zrůda. Tak co, tyka, jste ready? Je na čase udělat pár fotek. Wednesday, proč se ke mně blížíš? Co? Ach ne, drž se do mě dál. Stůj! Proč tak ječíš? Chce, bys byl krásný. Krásný? Tyka, vypadám jako holka. Pane bože, je tak mám vít mezi lidi. Hey. To je hrůza. A mně se to líbí. Wednesday, jsi fakt dobrá. Nedívejte se na mě, nedívejte! Bude vidět, jak se mi dělat legraci. Tak přece jen se vyfotíme. A ruka nám s tím pomůže. A je to pizza. Páni, a spolu s ní přišel někdo opravdu dost milý. Holka, ta pizza je na účet podniku. Pojď sem. Wow, to je to nejkrásnější pizza, jako jsem kdy viděla. Ty ji ochutnáš jako první. To je tak milé. Jsem tak ráda, že jsme se poznali. To je ohavnost, ta vaše láska. A vůbec, pro sebe dát jídlo. Existuje jiný způsob, jak se obstarat dobroty. Benzi, co to děláš? Proč se všechno klepe? Quentin, drž mě, mám strach. Není čeho se bát. Jen si taky objednat vlastní pizzu. A budu mít hezčího poslíčka. Tak, tady je. Tak kde je moje pizza? A konečně je tady. Čekala jsem tak dlouho. Přeji vám strašnou chuť. Takovou hrůzu jsem viděla jenom v kině. Wow. To je ten nejkrásnější kurýr, jakého jsem kdy viděla. Quentin, nelíbí se ti? Ze všech nejvíce mi líbíš ty. Vždycky jsem chtěla, abych se zalíbila zombie. A ten okamžik konečně nastal. A přinesl moji nejoblíbenější pizzu. Jess, teďka už tě chápu. Láska je nádherná. Sledujte Multidu, aby se nepropásly stejně originální a zabavná videa. Často se v nich mohou objevit postavy z vašich oblíbených seriálů. Mějte se, ahoj!